Teď už točím. Tak dej si to tak. Držím to. To držím ty holky. Mě podrž holky. Tak, no, musíš to, tohle je tady předek. Není. No je právě. Tam je právě kamera. Aha, jo, máš pravdu, cigáne. Teda to je. Miláček můj. Miláček můj, celý rozbrkočený. Teď to jde tam někam. Rozcuchaný. Člověk nemůže najít pořádného kameramana. Když to dáš na to, tak ti to nebude hejbat. Ne, to by mě spadlo. Já se bojím, aby mi to nespadlo. Proto to tak pevně držím. No. Tak, počkej. Teď jsem chtěla ukázat tu. Tak je to tady posád. No. Takhle, a už se to moc nehýbe. Ty chceš říct jako něco chytrého teď? Já něco chytrýho asi. Ty se na to tak chystáš? Už je to lepší? Něco chytrýho? No. Třeba Ivonka má zítra svátek. Ivonka má zítra svátek. Koupil bych jí pěkný šátek. Koupil bych jí pěkný šátek. Ale dnes úplně jsem bez peněz. Ale dnes úplně jsem bez peněz. No vidíš, jak naučil se s krásnou básničkou. No. Tak jo, Na šátek, já ti víš co, já chci něco jiného. Počkej, tak si to vypni. Mám. A já taky. Dobrý.